Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný recept, ale opravdu úžasný. Dneska budeme dělat wafle. Belgický wafle. Ty chutnají tak dobře. Oni jsou chrupavý zvenku, zevnitř vláčný. A to nejdůležitější je, co dáváme na ty wafle. V tomto videu já vám dokonce ukážu 6 variant a já vám garantuji, to budou nejchutnější wafle, co jste v životě jedli. Poté jdem na to. Na ty naše wafle budeme potřebovat tyto ingredience. První je to hladká mouka, pak dobrý čerstvý máslo, pak čerstvý vejce, to je velice důležitý. Třinový cukr, já doporučuji třinový, ale můžete použít bílý cukr, není problém. Velice důležitý je kypřicí prášek, dobrý a čerstvý mlíko a poslední je to vanilka. A jako přístroj, v čím budeme dělat ty wafle, tak potřebujeme, co se jmenuje waflovač, a to už se dá koupit všude a je to na elektriku a ty wafle berou cca 4 až 5 minut, aby se udělali. Ta příprava je velice jednoduchá a já to dělám tak, že všechno připravím v jedném džbánu. A to je velice praktický, protože potom tím džbánem jenom to takhle leju na ten waflovač a dělají se mi ty wafle. Znamená, tady jsem si připravil tyto věci. První věc jsem rozdělil žloutky a bílky. Pak jsem ohřál trochu to máslo, jenom aby se roztálo, ale to máslo není horký, jenom roztátý. A to mlíko taky jsem udělal vlažný. To všechno pomáhá ta teplota, aby ten kypřicí prášek líp fungoval. A teď já začnu, že do toho džbánu dám všechny tekuté věci. To znamená, dám nejdřív ty žloutky, pak to vlažné mlíko a to máslo. A já teď použiju ručný mixér na malinký otáčky, aby jsem všechno zamíchal a pomalu budu přidávat tu mouku. A za minutu tohle je všechno zamíchaný, velice dobře zamíchaný. A teď vám ukážu, jak to má být hustý. Jo, to znamená, to je to důležitý, aby to bylo správně hustý, aby se nám perfektně udělali. A teď už to těsto mám zamíchaný, já přidám na to trochu vanilky a já mám rád bourbon vanila, protože to chutná tak dobře. Aby naše těsto bylo vláčný a nadejchaný, tak je velice důležité, aby jsme teď našlehali ty bílky, aby jsme z toho měli ten sníh. A co jsem udělal? Já jsem jenom vyčistil tu metli, aby byla čistá. A teď na ty bílky přidám špetku soli. Jo, jenom trošku, to pomáhá, aby ten sníh se nám líp udělal. A teď jenom to budu takhle mixovat. Já osobně mám rád dělat ty bílky a ten sníh v takový úzký nádobě, protože se mi to dělá velice rychle a mám to do pár vteřin hotový, jo? A se mi udělá vždycky krásný sníh, jo? To je to super. A teď ten poslední krok. Já vezmu ten sníh, přidám to do toho těsta a pomalu to budu míchat, aby jsem měl takovej nadejchaný těstičko. Když jsem začal míchat to těsto, tak já jsem zapnul už ten waflovač, aby se dostal na tu teplotu, kterou já potřebuju, a já všeobecně to používám o tak čtvrtinu míň než ten maximum. A záleží na váš waflovač, jenom co já dělám, že dřív než dám tamto těstičko, tak já přidám trochu olej, já mám olej tady v takový spray can, a já jenom trochu to nastříkám, aby se mi to nepřilepilo. V případě, že tenhle spray nemáte, vůbec není problém. Vezmete ubrousek, dáte slunečnicový olej a otřete ty plochy toho waflovače.
se nám krásně udělali a teď jsme připraveni, aby jsme vydekorovali ten první waffle a já udělám takový ten nejoblíbenější, co já mám rád, a to je s jahodama. Teď je sezóna čerstvý jahody, to znamená, je to super chrupavý, čerstvý, vonavý. A na to přidám šlehačku, kterou jsem našlohal, a taky velice důležitý je javorový syrup, ten pravej kanadský. Jej, Kanada! Já taky mám strašně rád ty wafle, ale slaná verze. A proto vždycky potřebuji velice dobrou slaninu, která je taková chrupavá, a uděláme taky vajíčko na to. Ten druhý waffle, co teď uděláme, to je můj nejoblíbenější, protože on je slaný, ale na to taky dáme javorový syrup. To znamená, máme slaninu tam, vejce a javorový syrup. Úplně bombastický. Máme, udělal jsem vám pár verzí těch waflů, to znamená, teď je to už jenom na vás, abyste šli a to zkusili, protože tohle je opravdu tak úžasný, že jednou, když to zkusíte, tak už z toho nemůžete nikdy odejít a furt musíte to jíst. Nezapomeňte sdílet tyhle videa s vašema kamarádama, aby taky mohli ochutnat tyhle úžasné wafle, a já vás zase uvidím příští týden s novým videem.